Naše dnešní putování po stopách Karla Václava Raise začínáme v zámeckém parku u jeho památníku, kde obdivujeme nádherný park vzrostlých stromů a fontánu s malým jezírkem a lekníny, což je zastavení číslo 1. Nacházíme se v památníku Karla Václava Raise, zde u nás v Lázních Bělohradě. Karel Václav Rais je rodák z našeho města a zde můžeme vidět jeho stůl z jeho pracovny v Praze na Vinohradech. Takže zde můžete vidět model rodného domu Karla Václava Raise. Bohužel tento domek u nás v Bělohradě už nenajdete, protože v roce 1896 tento domek vyhořel. Také se podíváme na zastavení číslo 2, to je místo, kde stál rodný domek Karla Václava Raise. Na konci náměstí zamíříme vpravo k říčce Javorce, kde uvidíme roubená stavení. A po proudu této říčky se vracíme zpět na začátek náměstí k lékárně, kde je rozcestník turistických cest a naše cesta nás vede k parku, kde je Raisův pomník a Fričovo muzeum, což je zastavení číslo 3. Poté navštívíme hřbitov a zastavíme se u hrobu, kde jsou pochovány Raisovi rodiče. Pokračujeme po červené značce. Přejdeme říčku Javorku a tato značka nás dovede k zastavení číslo 4. Poutnímu kostelíku svatého Petra a Pavla na Byšičkách. Taktéž projdeme křížovou cestu, kde se nám střídají nádherné pohledy na kostelík, blízké okolí nádherného rybníka, pohledy na město Lázně Bělohrad a také na přírodní lesopark Bažantnice. Pomníček je postaven ke cti a chvále ustojného pána Sehnala. Zastavení číslo 5 nás dovede do lesoparku, kde ochutnáme Anna Marie Lázeňský pramen, který byl navrtán v roce 1901. Jednou ze zajímavých lokalit Bažantnice je hraběnčino jezírko, kde je uprostřed ostrůvek se smírčím křížem z roku 1787. Pokračujeme k Černému a Modrému jezeru
a prohlížíme nádherné okolí jezer. Prohlédneme si také sportovní areál nedávno otevřený. Dále tenisový a minigolfový areál. Žlutá značka nás zavede k zastávce číslo 6, areál místních slatinných lázní, kde si prohlédneme jednotlivé lázeňské domy. Sedmá a poslední zastávka bude u přírodního koupaliště Pardoubek na zalázeňským rezortem Stromu života. Projdeme se po pohádkové trase okolo rybníka a obdivujeme práce řezbářů, vracíme se k Lázeňské ulici a po ní zpět na náměstí Karla Václava Raise, kde naše 6-kilometrové putování končí.